Jedna z nejoblíbenějších českých pohádek Popelka dostane už za pár měsíců z brusu nový kabát. Tentokrát se ale romantický příběh nebude odehrávat na plátně kin, ale na zimních stadionech. Už v říjnu bude mít totiž premiéru nový muzikál na ledě Popelka. Příběh plný fantazie, světelných kompozic, dobových kostýmů a dokonce i kouzel. Takhle romantický příběh o Popelce ještě neznáme. Máme tam 16metrové filmové plátno obrovské, kde bude současně s dějem probíhat animovaný film, který tu pohádku bude umocňovat, posouvat děj a rozšiřovat to prostředí, ve kterém se to odehrává. A právě prostředí bude hrát pro diváky, ale také pro zpěváky důležitou roli. Příběhem se totiž většina z nich probruslí, anebo spíše proklouže. Režisér hlavní účinkující totiž šetří a žádné krasobruslařské výkony po nich nevyžaduje. Herečka Dana Morávková by ale pár piruetek zvládla hravě. Já se těším moc, když mě pan Šimek oslovil na to, jestli bych nezahrála si Královnu v Popelce, tak tím, že to je vlastně i na zimních stadionech a je to pro mě jakoby vzpomínka na moji lásku z dětství na bruslení, tak se těším moc. To Jirka Korn, který si v muzikálu zahraje hned několik rolí, takové nadšení z bruslení s Danou rozhodně nezdílí. Já už jsem se zkoušel naučit na bruslích a teda fakt to nešlo. Princ Ondřej Ruml se sledovou plochou zžil velmi rychle, dlouho na ní ale nepobude. Tu roli, kterou vlastně já budu zpívat, tak budou tančit nějaký dva vrcholní krasobruslaři. A já propůjčím ten hlas vlastně k té roli toho prince. Já to prostě naspívám a mám vyděláno. To si umí holt někdo zařídit. Vy se na světovou premiéru můžete těšit už v říjnu. Pak se celý soubor rozjede do několika měst v České republice. Lucie Špaková, televize Prima.